Vítejte u čtvrté části Průvodce programem Matematik. Dnes se podíváme na dvě praktické funkce. Nástěnku a přehled třídy. Začneme nástěnkou. Ta slouží jako jednoduché místo pro komunikaci se žáky. Můžete sem přidat oznámení, důležitou zprávu a nebo třeba pochvalu. A žáci uvidí hned po přihlášení. Všechno máte přehledně na jednom místě. Nyní přehled třídy. V přehledné tabulce si můžete zobrazit žáky podle jména a příjmení, anebo také podle přihlašovacího jména. Kromě základních údajů o aktivitě se snadno dostanete i do detailu žáka. Přehledu počítání, o něm si podrobně povíme v jednom z dalších videí, ke statistikám, nebo můžete žáka odebrat ze třídy a také můžete upravit údaje o žákovi. Zde je jedna z důležitých funkcí. Možnost změnit heslo. To se hodí hlavně ve chvíli, kdy ho někdo zapomene. Během pár kliknutí ho nastavíte znova. Nástěnka i přehled třídy vám usnadní komunikaci a správu účtů, abyste měli vždy a vše pod kontrolou.